To je fotka židovského gymnázia, když nás všechny vyhodili jako ze škol. My jsme ještě v tom gymnáziu ještě absolvovali sekundu. Co nejstrašnější na té fotce je, že mimo mě všechny kluky zabili a přežili to tady z těch děvčat jedině tři ty dívky. Já jsem byl v 6 koncentrácích, no přece jsem byl Terezín, Osvětšin, Kaufering, Landshut, Landsberg, Dachau. Skončil jsem v Dachau, kde nás osvobodila americká armáda. Já jsem odmítl vstoupit do KSČ z toho důvodu, že jsem, pro mě byly diktatury hrůzou. Pro mě ty diktatury znamenaly jako konec života, protože oni neměli vůbec nějaký soucit s lidským životem. Tady ty příběhy těch diktatur, těch německých a těch současných, je třeba připomínat. A je dobře, že paměť národa tyto věci připomíná, zaznamenává a podporuje, aby k tomu bylo vydáno svědectví.